Do středy 10. října bude zcela dokončena nová cyklostezka vedoucí okolo vlakové zastávky v Kopřivnici, která propojuje ulici Dělnickou s nádražní. Dřívější chodník byl rozšířen o obousměrný cyklopruh z betonové zámkové dlažby a chodci tak již nebudou omezeni. V celém úseku již nebudou muset cyklisté se sednout z kola. Přesná pravidla určí před dokončením nově osazené dopravní značky. Rozšíření chodníku vyjde městskou pokladnu na téměř 1,3 milionu korun bez DPH. Radnice zveřejnila 12. září na úřední desce pronájem garážových stání v objektu číslo 133 na ulici Francouzské. Jedná se o 9 stání pro osobní automobily a 2 motocykly. Nájemné za pronájem garážových stání činí pro osobní automobil 722 korun bez daně za měsíc na parkovací místo a pro motocykl 516 korun bez DPH. Parkování vozidel s pohonem na LPG a CNG není přípustné. Začal nový školní rok a dětské zastupitelstvo Kopřivnice se připravuje na svou práci v novém složení a v plné síle. Nabízí také spolupráci dalším mladým lidem, protože mají zkušenosti, jak své názory prosadit. S heslem Kecej do toho s námi opět připraví akce a diskuze nejen pro mladé lidi, ale i dospělé a zvou na svá veřejná zasedání. Schází se v Domě dětí vždy od 15 hodin. Další setkání proběhne 12. a poté 26. října. Nastávající maminky mohou v těchto dnech využít předporodní kurzy. V Kopřivnici se konají v prostorách rodinného centra Heidi a začaly ve středu 3. října. Předporodní kurz je sestaven ze 4 lekcí. V první se budoucí maminky dozví od porodní asistentky vše, co je zajímá o době těhotenství, termínu porodu a 6 nedělí. Druhá lekce je o porodech a tlumení bolesti. Třetí lekce s novorozenskou sestrou je o kojení a péči o miminko. Čtveřici pak uzavírá takzvaná gravid yoga. Město Kopřivnice aktuálně nabízí byt o velikosti 3+1 za podmínky přistoupení k dluhu. Byt je určen širokému okruhu zájemců. Vyplněná přihláška se odevzdává v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 10. října do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy. Bouře Fabien se podepsala i v Kopřivnici a místních částech v noci z neděle 23. září na pondělí. Silný vítr lámal větve i celé stromy. Hasiči odstraňovali celou noc stromy na ulici Komenského, Obránců míru, Nádražní, v Lubině a po 5. hodině ráno také v Niší. V pondělí ráno pak Slomeko zjišťovalo škody na majetku města. Stromy spadly také na ulici Sadovek, Očnímu, pod internáty i pod školu Emila Zátopka. S úklidem po bouři pak pomáhali pracovníci Slomeka.